vás to bylo dost důležité utkání po těch prohrách, které byly, a v tom zdravotním rozložení celého týmu, ale na týmu jde vidět, že ta psychika není úplně v pořádku. Nemůžu holkám dneska upřít maximálně bojovnost, snahu herní, ale takovou tu pohodu, tu asi budeme muset ještě chvíli hledat, protože 24% střelba, která dneska byla, vůbec neodpovídá to, co je v tréninku, jak holky ty pozice proměňují. Ale tak i takový zápasy se hrajou, takže určitě jsem hodně ráda za vítězství a museli jsme se na ně strašně moc nadřít.